Zdravím všechny kocoury a kočičandy, mé jméno je Mates a vítám vás u mého 16. dílu ze hry Minecraft. Hrajeme klasický survival svět a hrajeme na hard. Vítám vás lidičky u dnešního dílu. Máme krásnou noc tady dneska. Něco jsem za kamerou lidičky budoval a těžil a tak přestavoval různě. Celý jsem to natočil a sestříhal jsem takový videjko z toho krátký, tak se na to teďko mrkněte a pak se spolu na to podíváme, co jsem tu předělal a budeme pokračovat dál v budování. Tak koukejte zatím! Tak jsem zpátky lidi, můžeme se jít na to mrknout, co jsem tady všechno předělal, natěžil jsem toho opravdu hodně, mrkněte se na to. Myslím, že naše zásoby všeho jsou, jo, mám tady stack a půl, blok of coal plus další coal, redstone blok, spousta, našel jsem tam a nějaký diamanty, který jsem nevykopal. Teda, který jsem vykopal, protože to bylo někde daleko v nějakých jeskyních a nějak to tam potom hledat přes souřadnice, to se mi nechtělo. Takže jsem je vykopal, takže podívejte, máme krásných 23 diamantů. Ještě jsem si udělal předtím jeden krumpáč, který jsem si enchantnul asi 10. levelem nebo 12. tak nějak padlo mi z toho tohle, takže ho používám. Tenhle používám jenom na uhlí a na diamanty, někdy na redstone, takže... Ten si pak vemem a dojdem si vytěžit. Našel jsem ještě další diamanty, asi 3 ložiska nebo 4, teď nevím. Tak se na to pak dojdem mrknout. Teda mrknout. Dojdeme si to vykopat prostě potom. Až se tady na to podíváme. Takže jsem zvolil takový ten klasický kameno-dřevěný design, jak vidíte. Tady to jsem takhle přebudoval, do těchto rohů jsem dal normální dřevo, to jsem udělal i tady. Je to takové být vidět, ale je to tady, to jste si mohli všimnout na začátku. No a tady, mrkněte na to, jsem to přestavil takhle. Myslím si, že to vypadá dobře, určitě budeme v tomhle designu pokračovat. Vymýšlel jsem to asi 20 let, než jsem to všecko takhle pěkně jakoby sjednotil. Myslím si, že to je v pohodě. Uvidíte ještě z druhé strany, já vám to ukážu za chviličku. Tady jsem... Namnožili brambory, tak jsem je postupně tak sázel, jak rostly při tom budování tady. Takže brána nám funguje, dokonce jsem vyřešil i už zavírání za sebou. Taky mi to dalo zabrat, ale funguje to, takže si můžeme klidně odejít. Jo, mrkněte se na to, tady jsem to krásně všechno srovnal. Máme tu takovouhle cestu, zatím jenom takovou travnatou. Tady jsem udělal, aby tu bylo světlo. No máme meč a toho lumpa. A dej mrkev, mrkvičku. Mrkvičku. Mrkev, nevrč na mě, dej mrkev. No, dal spert. Tady jsem udělal takový milníky, nebo milníky, takový jako takový předstup. Aby jsme to viděli z dálky a tak. A teď se mrkněte na tu největší přestavbu. Tam tadadá. Co tomu říkáte? Celá dobrý, ne? Mně se to líbí moc, máme takhle krásný vstup s takovýma věžema, který samozřejmě můžeme kdykoliv zvětšit, zvýšit a tak dále. Ale ten design se mi líbí, určitě bych ho zachoval. Pojď sem ty padouchu. Tu máš, tamhle vič. Auva.
Mamle, viď vzadu, lump jeden. K němu já nejdu, to je hrozný prevít. Já chci pavouky, já potřebuji pavučiny totiž. Jako těch mám opravdu nedostatek pavučin. Nikdy bych neřekl, že je budu potřebovat tolik. Ale potřebuju. Takže jsem to tady takhle předělal. Máme tu takovejhle jakoby vchod krásný, osvětlený, viditelný. Tohle čas možná, aby to nebylo jakoby tak zastrčený, tak tohle to někdy možná odkopeme, nevím ještě. Fakt nevím, uvidíme. Jo, takže tady máme takhle krásné dvě věže se vstupem, který se dá už zavřít venku. A tady máme úplně ten samý styl, akorát, že to nejsou takové vysoké věže. Mohly by tu být samozřejmě, můžeme určitě dodělat, není problém. Takže to jsem takhle vyřešil, tohle jsem rozmnožil, ty brambory. Ještě jsem nahoře asi, párkrát jsem samozřejmě sklidil farmu na sugary, to už jsem si vymyslel automatickou taky, tu pak někdy přebudujem, ale je to takový no. Takový zvláštní, no. Uvidíme. Tady jsem to už prodloužil na finální dílku, takže teď už tady máme až sem ty naše stromy. Krásně, jich tu fakt mrák. Tady je takový useklý, ale to vůbec nevadí. Tady udělal takový ochos fakt jako takhle kolem dokola, takže jsem tam do toho nechtěl zasahovat. Takže to bude takhle, to vlastně finální ta farma. A samozřejmě ještě přibudou další druhy stromů, ale ty buď budeme prát dozadu, nebo tady třeba. Nebo někde to už potom, až je budeme mít, tak to někam fláknem. Tady tohle to taky určitě hodlám předělat. Dám tam ty samé věže s dvojitým prostupem, tak už to mám taky, jsem si to dělal v kreativu, takže to bude fajn. Nevím akorát, jak tady, no, jestli z toho udělal takový jakoby hlavní přístup, když tady to je furt jakoby ten náš areál. Jestli to tady takhle jako zavřít, k té farmě chodit třeba někudy spodem, a tohle to, já nevím, to ještě prostě časem všecko, jak nám to ty stavy budou vycházet a tak dále. Tohle to jsem vlastně předělal, to jsem vám ukazoval, to je vlastně v podobném duchu, jo, ty domečky mají taky se spode základ, takže super. Tak, a my se můžeme, lidičky, dneska, podívejte, máme další bramboru. Takže to si vykopneme a zase to... Zase si to zvětšíme. Farmičku. Jo, ještě jeden. A až jich bude dost, tak si pak uděláme... I když to bych mohl možná... potom, až si přiděláme to jedno patro na té farmě. Tak místo prostě vítu tam budem sázet brambory, no. Nebo já nevím. Nebo si udělám potom zase ještě jinou, ale ten styl toho pěstování, pardon, je úplně stejný jako toho vítu. Takže tam můžeme sázet třeba jednou vít, jednou brambory, jednou vít, jednou brambory a tak dále. Takže, lidičky, si budeme dali nějaký suroviny a jdeme stavět tady ten baráček vedlejší. Ať to odsejpá. Takže si vememe, jo, podívejte, vypaloval jsem blok, už jsem použil a stejně jich tady, pardon, v krku nějaký knedlík. Takže si vememe tady nějaký, jo, dřevo jsem taky těžil, takže tady máme z čeho budovat, dřeva budeme potřebovat určitě víc. Máme všeho teďkom dostatek, takže teď se můžeme v klídku věnovat budování, stavění a tak dále. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, takže tohle bych chtěl udělat jakoby půlku tohohle domku tady, půlku tohohle domku tady a v tom středu bych udělal jako portál nějaký podobný a tam by byl vchod, jo. Takže bych začal někde tady, protože já to chci jakoby v těch klembách, jo, jakoby zasazen. Nechci, aby to vytrčovalo ven tady. Chci to mít v tom, takže pojedeme tady odsaď. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tohle to taky asi tak nějak, aby to bylo v tom. To znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo, takže takhle nám vyšly jakoby ty boky, no a teď už si to vytrčíme, což je nějak takhle, takhle, je to tak, to je sedmý jakoby, 1, 2, 3, 4, 5, 6, sedmý je ven, jo, a tady to má vlastně 4, ale my to musíme udělat tak nějak, aby jsme ty dveře, já nevím, jestli jsem udělal dvoje dveře, když
Kde spojovací bod? Tady. Jo, ale to se mi zdá zase vytrčený zbytečně moc. Takový, že moc vytrčený. Takže bych to udělal spíš jako takhle, takhle. Tohle bych dal do pryč. A tady by byl vchod, i tady by byl vchod, jo. I když to se mi zdá zase vytrčený moc lidičky. Moment, ještě vyzkoušíme něco jiného. Jo, kdyby tady. Vlastně tam je jeden a pak už jsou dveře. Jo. Takže kdyby to bylo tady, takže dveře, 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 dveře a takhle. Jo. Ale jo, to asi jo, možná takhle. Kdyby jsme to uvidíme, uvidíme, ještě to obložíme. Obložíme si to dřevem, tady na dveře si připravíme díry. Jo, a tady by to bylo prostě takhle, takhle a jak ty okna, objedno, že jo. Jedna díra, okno, okno, pic, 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 pic. Barbrý, já si myslím takhle. Jo, tady to bude takhle. Takhle, takhle, tady je okno. A tady je konec, to takhle je, na konci jsou dva. Na konci, jo, aha, ono to tady. Mě to mate, takže tam jsou dva. To je takhle. Jo, vlastně je to ten samý styl, jako je to tady, vytrčený. A... Pardon lidi, teď jsem se musel strašlivě pšíknout. Omlouvám se. Zapšík a jdeme pokračovat. Tak, my máme dole dřevo, i ten ochos máme dřevěný. Takže to my budeme samozřejmě chtít. Tohle to my všechno vyplníme dřevem. Tu máme krásně stejný vedle. Jak jinak, že jo? Tak. No já myslím, že to bude úplně fešný. Tak, takhle. Tady to máme. To je co? Tohle takhle dvě dovnitř, že to souhlasí, jo, tohle to si pak odkopeme samozřejmě. Akorát, jo, tohle to je jedno nad oknem ještě, jo, takže pojedeme, a došlo dřevo. A tak, jenom sekiru, to je chyba u dřevěný stavby, no nic, jdeme si ji vyrobit. Protože mám 28. level, takže si asi něco enchantneme, akorát, že nevím, jestli si nemám zase opravit ten krump, jo, protože pak když ho používáte dlouho a je jakoby dobrý, tak už vám to potom ani XPčka nedovolí opravit. Jo, takže ho musím opravovat jakoby, proč jsem si udělal krumpáč, je a žvaním a dělám krumpáče, no. Nechceme sekiru, jo, takže to už vám potom nedovolí opravit, když je hodně zničený, tady ty lepší, takže ho radši opravuju dřív, aby jsme ho mohli používat. A nestratili ho, protože bychom zase na něj mohli čekat dost dlouho. A to nechceme. Jo, takže je to takhle to vytrčený. Ale pak to stejně... Moment, moment. Momentík. Nad dveřma je to vytrčený. Jakoby je takhle, moment, já si to musím udělat takhle, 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 a teď nevím, jestli je to, je to takhle. Takže to je takhle, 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 a teď nevím, jo, je to takhle, to, mám to špatně. To je takhle a takhle, takhle, tohle to sem patří. Tohle to taky odstraníme. Tohle taky, začíná to, aha, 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 moment, moment, začíná to takhle, a tohle jde taky sem, výborně, vyšlo, a teďko, jenom nad dveřma jsou jakoby, sem, dva bloky, já jsem, na to musím furt koukat, protože nejsem schopný si to zapamatovat. Nad vchodem je jakoby to vytrčený, jo, takže bych ještě udělal to asi takhle.
dva. Proč jich tady miliarda, jsem to udělal špatně. To má být totiž tady. Tři a tři. Takhle. Ne, to jsem ale vůbec nechtěl. Jo, takže to máme. A teďko už zase budu pokračovat. Tady, tady. Takhle. Šup. Jo, nevím jak s tím rohem teda. To je tady, takhle. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Výborně, výborně. No a teďkom asi ještě jeden teda. Takhle. To mi nedošlo dřevo. Došlo mi dřevo, lidičky. Došlo, ale už se to rýsuje. Já jsem řekl, že tu máme sklo nějaký, protože jo, máme. Úžasný, máme sklo. Takže si vemem takhle zase, nevím, proč se dávám do toho. Ještě místo sekery, to fakt netuším. Je to fakt nějaké místo torčí. A jdeme pokrát... Čunčo. Čunčo, co to je tohleto? Od kdy oslíci lezou po stromech? No, od kdy? Nevíš, no, je mi to úplně jasný, jsi prostě Čunča. Jo! Čunčo, ty seš troglodit, takže my musíme... Možná takhle bychom to mohli udělat. Jo, výborně. A tady. Tady zase, já si ty stromy pokázím. Čunčo. Mě se tam líbí, viď? Ty jsi na půl veverka, mám takový pocit. No. Jo, tady to máme jakoby... Jedno na... Nad tím vytrčením. A tohle to je jakoby nad těma, takže je to takhle, ne? Je to takhle. Jo, mám to dobře, akorát bychom mohli možná takhle ještě to udělat. A to je blbě vidět, jo. Nějak takhle. A ještě do takový, ještě do, ale. Ještě bych tam udělal takovou jeden o jednu. To je furt do takového zubu. Tady bychom mohli udělat třeba dva a tím to jakoby uzavřít. Takhle. To samý na druhej. Samozřejmě dva. Tak a mělo by to být teda takhle potom. Podle mý výpočtu. Tady si rovnou fláknem torč, ať tu není... Lady! Hele! Koně nelezou do vejšek, už slezte. Čunťo, viď? Čunťa má skrz hlavu sloup, to on má nejradši, teda Čunťa, Lojzík. Lojzíku, ty zase užíváš u sloupu, viď? Čunťa v knihovně, no. Vidíte to, lidičky, oni mi prostě nedají chvíli pokoj. Tak, teď já chci fence. Fence, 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 ale já mám jich málo. Takže si musím samozřejmě přidělat. 17, uvidíme. Uvidíme, a jak je to. Jo, a ještě ty celý dřeva. Ještě ty celý dřeva. Minimálně 4, ty jsou jakoby hned nad dveřma, jo? Uvidíme, jak nám to tu bude vycházet, když tak je tam jakoby nedáme, jo. Ty by museli být tady. No, tak by mohli možná. Takhle, takhle. A takhle. To je tak... Ale ne. Už se to poťuntilo. Celý se to podělalo. Takže takhle. Hop. To samý tady. Tak si tam dáme, ať se nám to líp pokládá. Jo, tohle vůbec nevadí, že tady máme z boku takhle vidět to dřevo, takže ještě tohle si poobravíme. Já myslím, že je úplně super. Jo, takže teďkom to jsem taky nechtěl, to bude takhle, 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 takhle. Emilko, že půjdeš do masokombinátu, dej pokoj a
A na konci mezi těma oknama je taky podpěrnej, což je vedle zase klasicky, jsem se netrefil. Úplně normálně, tak, takhle a tady. Jo, je to? Ten strom je tady, ale vážně štve už. Půjdeš, ochu. Půjdeš. Když tak se opak sem zase vysadíme, ale já to chci prostě vidět z dálky, ať to můžeme po to. Zjistit co a jak, ale jo, já myslím, že dobrý, zmys už. Jo, takže tohleto odkopneme. Tak, výborně, dáme si tam sklo. Plác, plác. Šup, šup. Jo, máme jakoby dva vchody, to vůbec nevadí, tady to samozřejmě všechno si odkopeme, aby jsme tu měli místo, ať to tu není klaustrofobní, jo, tady máme krásně vlezy do našeho, do našich podzemí, takže to je úplně super, že už to máme pod střechou, jo, tady to všechno tady být nemusí, to už si to už nějak doladíme, tohle to vyplníme, taky. A tohle je zajímavý teda. Tady to mám, momentík. Je to stejný? Je to stejný. Akorát je to plný, no. Tady toho, tady taky bylo. Tohle, aha, už to chápu. Tohle tady totiž nemá být. To patří takhle. Super. Tak, vidíte, máme to, tohle odkopem, to tady. Tady jenom plácnu torči, ať se nám tady nějaký lumpové neto. Nespawnujou. Ještě koukneme, jak to máme osvětlený, takže máme dvě nad vchodem vždycky. Jak to tam bylo? Na koncích tady těch lumpů. A nad tady na tom. Že ještě si tu postavíme jeden výlezák. Nebo jak to říct? Tak a takhle. Jo? Já myslím, že úplně bomba. Tady to když tak, když tam vlezu ještě, tohle zahodíme, ať je to takový to, tohle odstraníme, a je to, auá, dojíme se, a ještě to omrkneme, jak to vypadá z dálky, ty už nás prosím tě, tak, jo, no co tomu říkáte, já myslím, že dobrý, ne? Já myslím, že dobrý, je to úplně ve stejném duchu, jo, takže to by k sobě by to mělo ladit. Ještě tady ten vršek možná tohle skopnem, nebo... Pardon lidi, byl jsem přerušený. Takže jsem tu zpátky. Jdeme to dodělat. Tu naší stavbu prokletou. Tohle teda odkopeme. Ať je to stejný. A je to hotový jednotvárný. Hezký. Sem narveme hlínu. A je to. Tohle odkopneme, viď Emilko. A je to. Co na to říkáte? Já myslím, že dobrý. Mně se to líbí. Vymyslel jsem to úplně zcela sám. Takovýhle design. Možná nahoru dáme ještě ty kamenné bloky. Jako je to tady. A protáhneme to takhle celým letím. Teď tu lezu v bramborách. Tady tím vrškem. Ať to pěkně sjednotíme, pak tady ty mezery něčím vyplníme, nějakýma sloupama zřejmě. A tady takhle všude kolem a nahoře potom to celý zastřešíme. A bude to úplně super. Takže lidičky, já se s váma pro dnešek asi rozloučím, protože už zase nahrávám asi 3 dny. Ještě se koukám na to, jak to takhle vypadá, ale jo, v pohodě. Pohodě. Tak se s váma chci rozloučit, lidičky. Děkuju, že jste se na mě dneska dívali. Doufám, že se vám dnešní díl líbil.
Doufám, že se uvidíme i u příštího dílu. Lajkujte, komentujte, odebírejte, viď, Tiunťo. Tiunťo za to bude hrozně rád. A já se budu těšit u dalšího dílu, lidi. Mějte se fajn.